Takže čau lidi, tady Lupa. Dneska jsem se rozhodla dělat i trošku jiný video, a to ze hry Counter-Strike Go, Global Offensive. A musím vám říct na rovinu, že mám jenom staženou verzi a z toho důvodu mi nejde ten multiplayer, ale to nevadí, můžeme si zahrát offline. Doufám, že to bude takový zábavnější video, uvidíme. Dáme si náhodnou mapu. Go. Dáme si, můžete hrát vlastně s botama, můžete si zvolit obtížnost. My si dáme zatím lehkou. Tato hra je jakoby, no, ne úplně jako nová, ale nejnovější vlastně verze Counter-Strike, co je. Ale budeme hrát v Itálii, koukám. To není vůbec špatný. Itálie je dobrá mapa. Můžete vědět to. Tam. Necháme to v klídku načíst. Tak. Chvilku trvá, protože je to docela složitá hra na grafiku, ale unese vám to i slabší PC, jako mám já třeba. Ne, že bych ho měla příliš jako úplně slaboučky, jo, že by nic jako nezvlád, jo, ale kdyby byl nějak silný, se taky říct nedá. Necháme to teda naběhnout, to je. No. Tak, pokračovat. Vybereme si, tady můžete být policajti, anebo teroristi. My jsme policajti, protože jsem na ně zvykla. Teď musíte chvilku počkat, než začneme a jedeme. Vaším úkolem je vysvobodit zajatce. Nějaký dveře. Ty nejdu otevřít, OK. Vidíte, že graficky je ta hra dobrá. Grafika není slabý. Vydržte chvilku. Tak, jsem tu a máme zvuk. Jsem si chtěla, že jsme měli play, že jsme byli. Need some help, potřebuje pomoc, ale kde je zjistit. Za ty lagy malinký se omlouvám, ale to je tím, že mám zaplý vlastně natáčení, že jo, a navíc jsem to teď zaplá, počítač byl vyplay. A on se za chvilku rozjede, nebojte. Tady musím nějak přeskočit, opla. Musíme najít, kde jsou ty boti. Ale tamhle jeden. Dobrý, tohle jsme sundali. Neměl žádnou lepší pušku, to je docela škoda, no. Vrčit. Naštěstí jsou ty boti fakt slabí. A hloupí hlavně. Ale umřela jsem, což je super. Tak jdeme ještě jednou, no, začít. Prohráli jsme, ale to nevadí, jak můžete vidět, peníze jsme dostali. Go, tak jdeme. Střílet. Tady to jsou boti a ty jsou s náma, ale musím říct, že boti jsou proti hráčům hrozně slabí, neumí pořádně zamířit prostě. A je to něco jiného. Boti jako po mně jdou. Aha, tak to jsme si nevšimli. Když tam bylo tolik, všimnout si to, tak po ně hodím granáta, ale tak neměli jsme vlastně ani žádný, no. A tak koupit se není problém. Tady ten už má lepší zbraň, jak můžete vidět. Vidíte třeba kam ty boti mířejí, že fakt nejsou nějak jako silný, ale někdy to máte, když si třeba nevšimnete, jo? Naštve to pak. Vlastně když umřete, tak můžete vlastně koukat za webovaný hráče. Já si třeba můžu kouknout teď na tohle, na tady toho, na jakýho chci, prostě když kliknu a vidím prostě, co se děje kolem nich. Mám pocit, že tady ta mapa je vlastně o tom, že pokládají bomby. Čekejte, koupíme si lepší zbraň. Rifles, koupíme si tudly. Dáme náhodou, nedal nám granáta? Nedali. Slepice. Ahoj, už nej. Tak, to by bylo. Ty umřej. Sledujte, takhle profit pobřížné slepice. Hadža. Hop, už nej. Dáme si asi bráň, protože těžko půjdeme po botech nožem. Ale už jsem taky povedl sundat pár botů nožem.
Ale když se natáčí, to je trošku zalagovaný, ale tak. Když se nenatáčí, je to v pohodě. Tady jde jeden náš. Vyhráli jsme? Jenom vám řeknu, jo, na rovinu, že stahování téhle hry trvalo 7 hodin a hra má 3 giga, ale tak. Stojí to pak za to, neseká se, když se nenatáčí teda, no. Sice to je bylo fakt na dlouho, to, ale tak, nevadí. Trošku na té mapě bloudím, lebo jsem tady poprvé. Byla jsem vlastně na téhle mapě na CS6, 1.6 teda, ale na téhle, to je trošku jiný, no. Na 1.6 vypadalo trošku jinak ta mapa. To je taky novější verze, no, tak co se dá čekat? Need help, potřebuji pomoct. Kde máte? Kde nemáte? Kde máte? Kde to střílí? Aha, to je zavřený. Tak pojďte, hajtovi. Vypadá to, že jsme zase umřeli. Zabil mě s nějakým glokem. A za na 4 rány. Ale. Tady vidíte, tady to musí prostě vysvobodit. A pokud to vysvobodí, jak jsme vyhráli, ale první musí vystřílet všechny teroristy, mám pocit. No nemusí vlastně. A ty boti jsou trošku pomalejší, můžete vidět, že mají prostě pomalejší reakce, no, než normální hráči. Vidíte, že ani nějak mířit neumí, že míří na nohy, což je divný, ale taky jako můžou vyhrát. Tady můžete vidět, že ho vlastně nese na zádech a musí ho odníst do bezpečné zóny. Teď se můžeme kouknout třeba na... Tady to je terorista, tohle je terorista, tohle je terorista a tohle je jediný vlastně policaj. Což je hrozně na prd. Utíkaj. Hele, tam policajt, viděli jste to? Modrý? Hele, bacha, za rohem je. Ne, policajte, ty to vyhraješ. Zastřelili nám ho. Bot bude killet z hostage. Pak jsou tady i odznaky, jsem vám ještě chtěla ukázat. Že tu jsou samozřejmě tady věcí. A vac? Achievementy? Zabij 500 lidí, zabij 10 000 lidí, zabij 250 lidí s headshotem. To nevím, co znamená. Zabij všechny do 50 vteřin. Jo, udělej jakoby dej 80 bodů damage s granátama. Moment takovýho. Jo, zabij člověka, který byl oslepený flashbangem. Zabij 100 lidí s jednou zbraní. To mám skoro hotový? Ne, nemám. Vyhraj souboj s nožema. Vyhraj 10 souboj s nožema, to nevím ještě jak se robí. Zabij hráče s granátem. Tu. Zabij nožem snajpera, který má zamířeno, což fakt asi lehký nebude. A dál nevím. Tady to ještě vím. To nevím, co znamená. A už tady neříkali, že jsou takový lagy, že se nedá hýbat ani myší, tak to že mám takhle pomalou danou na schvál. A taky mám inventovanou myš, takže mi to hraje taky trošku jinak. A já jsem zvykla. Tak jdeme fight. Máme 10 000, což je mise max, co může hrát pobrat, jo je. Což je docela na prd. Takže to se nabírá pak hrozně rychle, když si nekupujete nový zbraň. Ani nevím, proč jsem si ji nekoupila. Já jsem si nějak nekoukala na čas, jak no natáčíme. Pink. No takže jsme umřeli, takže tohle bude z dnešní hry jménem Counter-Strike Global Offensive asi všechno a uvidíme se u dalšího videa.